Takže čau lidi, vítejte u dalšího videa ze hry Trackers of Europe 3 a jsem tady zase s mým spoluřidičem Matyášem. Čau. OK, takže tady máme noc, takže vidíme úplný prd. Jo, tak si dáme kameru zevnitř, to možná budeme vidět víc i. No a tam musíme jít dozadu, aby jsme vzali jako další práci. Jo. Mám tady dálkový pro, že tady doslova nic nevidím. Tak snad, že to bude naše první noční jízda, takže show jobs, yes. A uvidíme, co si vezmeme. Tady máme zeleninu, malou zeleninu, OK. Tady tu velkou, to bychom jeli z Frankfurtu do Stuttgartu. Ale já jsem už jel, ale ono to je hrozně těžký, Tady je. vzal třeba... Počkej, budeme tady koukat ještě mléko, to jsme vezli. Tady jsou zase nějaký maso a nějaký beverage, nevím, co to je. Potom tady je. Můžeme výjíst rebr, nevím, co to je taky. Elektroniku, tu jsme vezli taky. Tady nějaký jídlo a nějaký něco plastového. A tady máme ovoce a už nic, no. Tak já bych to viděl, že si asi zkusíme vzít celkem hardcore a vezmeme si tady zeleninu. A pojedeme do Stuttgartu, takže bereme tento job. Jo. OK, máme to. Jo, už to tady. Je to tady krásně žlutý, že to bude hezky sedět s mým trakem, který je tam moon, je to pořád žlutý. Já mám v plánu si koupit to novej. Jo. Matyáš teda teďka nehraje, protože má mobil prostě v opravně. Počkat lidi, chvíli. OK, takže můžeme pokračovat. Ty vogo, to je dlouhý, že tam do toho ani pomalu nejde nacouvat, ty vogo. Jdeš dopředu. Já vím. Trošku jsem tam chtěl zbudit takový lidi, no, tam byli, že? Spoluobčany zbudil. Spoluobčany. No, občany ve Frankfurtu. Spoluobčany. Ne, ty bogu, to je úplně marný tady souvat. No ještě, to bude těžký ještě dneska, to bude hardcore. Brzdí. Ještě když musíš couvat. A v noci ještě. No právě, ještě a couvat ještě s tím. To musíš jako úplně hlídat i ten zadní. Ne to jako hned i tam předu. Bože, bychom se trefili. Tak teď musíš je to jenom rovně. Dobrý, už to vypadá nadějně. Teď. Ještě kousek. A je to zapojený, máme to, let's go. Takže teď tady dáme kameru z první osoby. Dáme takhle, ať tady neoslňujeme nějaký lidi. Přece jen i ty normální světla kamiona jsou celkem silný. Tak a jdeme hezky do Stuttgartu. V Německu teda, jezdíme německé šichty. Já jsem zase jel ze Stuttgartu do Prahy. Budeme si muset tady nadjíždět strašně. Už to bude těžký ještě dneska. Tak co, jak kde to je? Tak jedu. Na mě tam někdo nenaboří, prosím, že mě tam Dobrý, tady mají ještě červenou, takže nenabořili. Známe, co NPCčka umí. Nechci říkat jako lidi. Jo, NPCčka umí hodně věcí. Teď nevidím moc, tak? Ale to je hezký, jak je to osvětlený. Tak odjíždíme z Frankfurtu, lidi. Ale jako nic nevidíme z zrcátka, jako. No moc ne, no, takže se budeme muset řídit tam takhle zepředu. Celkem bych rád zapnul dálkový, ale to bych tady oslňoval NPCčka. NPCčka. No, pojedeme podle předpisů. No? Krát, nic nevidím, budu se muset řídit podle i mapy. Že bych dal tempomat asi na 80. Ty vogo. Jdeš proti středku. To je jedno.
To se... NPCčka, znáš NPCčka? Jo, jedu 80, takže v pohodě, v klidu, všechno bude v pohodě, 100% ověřeno. Dozdávám si dálkový, ať vidím. Stejně jedem po dálnici. A mají tady ta pěkně mizerní osvětlení. No nic, tak jdem. Právě. Ale teďka budem odbočovat, takže vypínám tempomat. Dobrý, tady se to splní, dobrý, takže jedem krásně. A odbočujeme na dálnici, kde snad bude větší osvětlení. Teďka zase musíš, protože jedem do kopce. A nechtěl bych jet oproti tomuhle kamionovi. Je to fakt těžká noční šichta. OK, tady musíme odbočit a nic nevidím v zrcátkách, budu se muset řídit podle světel. A nic to tam nejde. Snad nic, takže odbočujeme, když tak dáme blinker. Tak. NPCčku nic neviděl. Mě jednou, když jsem jel po dálnici, tak mě nabouřilo NPCčko. To je možný. A i když mě vidělo. Tady drandím to. Tak máme tempomat nastaven na 80. Chtěl jsem na 90. Tak máme tempomat nastaven na 90 a krásně si to metem. Nechtěl bych být ten člověk, co jede proti tomuhle kamionu. To by tě úplně oslnil, ten kamion. Hele, tady odbočujeme. Málem jsem neodbočil. Tak to jsme jeli krátkou cestu po dálnici. No, teďka si jdem na další dálnici. Jo, je jich tam hodně lidí. Ty dálnice, že jo? Jo, ale zase je lepší, než se někdy to jezdit po takových silnicích jako rozbitých. No právě, já jsem jednou jel a já jsem vez bagr, jsem vez. Ty vůbec to, já jsem ještě vůbec třeba nějak nezaregistroval jako ten vůz dlouhý. Zatím mi to jako celkem rychle jede. A dobře. No ne jako do zatáčky, že to celkem krouhám, jo? Zatím. Zatím. Až budeš třeba někde na kruháči, no to jsem jeden jsem potkal. Jo, jsou tam kruháče. Na jednom jsem byl. Teďka mě tady předjíždí kamion. Hezky pěkně. Protože už jsi na dálnici, no. Jo, dám si 70 nebo 80. 90. Je nějaký auto. A zase to tady nechci mít, koukej, jak je to klikatý, ta dálnice. Kámo, ono mi to zpomaluje, já jsem chtěl dát tempomat. Ty krása. Boys. To jsou hodně špatný zatáčky tady. A to je celkem hezký auto, tohle, co nás teďka předjel. Hezká taková barva. Je zlatá, taková. No, doví, jestli to není normální nějaká, jenom jak je to, že jo. A mě tady předjíždí zase něco velkého. Dodávka. OK, je tady... trošku jsem zatroubil, nevadí. Protože já když jsem... Můj bože, konečně první NPCčko, který normálně mě předjelo a zatočilo. Ty tenhle vidíš? Jestli to není z toho, jak jsem zatroubil, to je možný. Protože já, když jsem jela, tak to prostě NPCčko mě předjelo a úplně mě škrtlo. Tak jsem na něj zatroubil a ono mě vybrzdilo. Typický NPCčko.
No tak jako záleží. Hrajte se s NPCčkama. NPCčko, no, to je jenom jako to auto. OK. Mezitím to set NPCčko. OK, už tady jedem po dálnici nějaký, škoda, že není nic vidět. Kdybych se tady rozhlížel, takhle jedem prostě ve tmě. OK, tak co zatím ty říkáš na cestu? No, dobrý. Teď tady se něco děje konečně. Ta noc už začíná pomalu jako, už tam vidím nad obzorem jako, trošku nějak. Koukej. A jo. Už taky. Tamhle vidím nějaký mlýn zas. A teď už je trošku vidět, tam byla fakt obří tma. Tady je nějaký hezký most. Tady další mlýn a točí se. Jo, už taky vidím, jako předtím tam byla tma. Jo, tak já myslím, že teďka už můžeme dát jen takovýhle slabý světlo. Už je jako ráno třeba. Typu tak 2 hodiny ráno. Já myslím, že tak. Jo, nějak tak asi 2 hodiny ráno. Nebo 3 možná i. Tamhle už je takový, koukej, tamhle to už trošku vychází. Ty vogo, taky bych nemusel jet úplně na 2 pruhách. Ve prostřed na dálnice. Tak tady zase... Vlaky tady nejezdí v noci asi. Teďka tady nejedou momentálně. Lidi, teďka tady vidím, že odbočujeme. Nějakou silnici asi, takže to už budeme pomalu asi ve Stuttgartu. To byla celkem krátká cesta. Teď tady odbočujeme takhle. Zase? Jo, teďka sjíždíme už z dálnice. No. A tady na normální silnici asi. Ale já nesnáším ty cesty jako klikatý. V horách jsem už jel několikrát. Jo, tam je to jako, no, jo, tam je to hodně špatný. No, jako, já jsem se třeba vůbec nemohl rozjet. Když jsem pustil ty další NPCčka zase. To je dobrý. Tady bychom tam už mohli být. Já tady jenom to. OK, lidi, můžete vidět, přestala noc a začíná padat mlha. Takže v noci byla někde mlha nad náma, že jo? Jo, v noci. Hele, koukej, tam letí letadlo. A jo. Přistala. Nevím, ale je to fakt hezký, kámo. To jsem si ani nevšiml. Já taky ne. Se nehejbe. Letí, koukej. Si vzlítá. No nic, tak nebudem se zabývat letadlama. To máte taky na kanále, letadla jinak? Jo, zatím teda, jak jsem říkal ve videu, co bude dřív než tohle, tak chtěl bych s Infinity Fly jako asi skončit a jako natáčet tady Eurotrack. No prostě, budeme tomu říkat normálně Eurotrack, no a protože jo, teď tam, jak tam jsem si otevřel, že tu liverku, tak tam je jako hodně letů, ale jsou strašně jako časově nároční a pak ještě ten edit. No právě, my jsme letěli
z těch Emirátů a zabralo nám to 6 hodin. Jo, hele, tamhle vychází slunce, to je hezký. A jo? No tak tohle bude hodně záživný video. Noc, mlha, ještě aby to A byl... východ slunce ještě k tomu. A ještě aby byl déšť, no. No, jako to nechceme moc, jako aby No byl jo, déšť. tak bych musel zasmejt kamion. Jo, kam my jedeme do toho slunce, to vypadá úplně... Ty vogo. Ten zadní vůz tam jako celkem hopsá. Když třeba trošku zajedu. Tamhle můžete vidět to slunce, to je mega hezký. Tahle hra je fakt propracovaná. Mezitím ten Minecraft to čtveratý. To by bylo dobrý, kdyby to bylo čtveratý. Hele, tady je nějaká budova, kámo. Já? Tady koukaj. A jo? Park house nějaký. Jo, teďka už je to fakt hezký. Já si myslel, že to je stadion, třeba na fotbal. Jo, já jsem prvně myslel, že to je letiště třeba. Jo, no, že tam mohlo takový to letadlo přece Jo. zlítat. A to jsem nečekal, že tady lítají No letadla. právě, já jsem takový neviděl, když jsem jel. Tady teďka jede nějaký kamion, jsme ho dohnali. Jo, teďka to tady. Teďka to tady trošku sklesalo. OK. Tady je nějaký kamion, koukej, přede mnou. Mě celkem zdržuje. Že ho předjedeš. Ne, Proč? koukej, tady se má asi jet podle něj, pojedu. Se 2 vozama, to bych ho tím zadním možná odřel. No tak kdyby si jel ještě před něj trošičku. Kámo, tady je to hodně hezký, ale... Jo, no. Ještě jak tam je ten odraz, jako. Bacha, kamion proti nám. Ty kráso, a já jsem fakt dlouhý, když se na to takhle podívám do zatáčky. Do toho zrcátka. Tak, dobrý. To je krása, to slunce. Máme zelenou, tak jedeme rychle. Blikáme. Takže tu už jsi ve Stuttgartu asi. Jo, jsem ve Stuttgartu. To byla docela rychlá jízda. Jo, Ale jako i pěkná docela. Jeli jsme v noci, mlhou, při východu slunce. Že jo? tak, teďka tady hezky. A zabrzdíme, protože je červená. Jasné. Musíme dodržovat pravidla silničního provozu. Ano, takže počkáme ještě chvíli, tak co? Mají tam chodce zelenou, teďka jedem. Tak. Si hodně nadjedem, aby to nedopadlo, víš jak? Špatně. Já vidím normálně ten druhý vůz, další za ním. Já taky. Co? OK, tak teďka tady zajedem. Musíme pomalu jako. A tady je ten retarder, takže pomaličku. Jak už to je dlouhý. OK, a tady dáme skip parking, protože s tímhle fakt parkovat to by bylo umění. Takže yes. Tak máme to a máme 3. level, let's go. A pokračujeme na 4. level. Takže ujeli jsme 217 km, trvalo nám to 3 hodiny a 38 minut, takže bylo o hodinu kratší než minule. Spotřebovali jsme 89 litrů To je v pohodě jako. a dostali jsme 1816 korun. To je v pohodě, Adama, třeba. Jo, jak to bylo kratší, tak to bylo, že jo, míň. Takže tady zase na příště zaparkujeme. Můžeme vypnout světlo asi. To už protože den. No, chci ještě zatím žups. OK. Já bych zaparkoval normálně jako tady. Jo, tak počkej, tady dáme činnou kameru a zaparkujeme takhle jako. Jde to před. To mi taky už. Hezky tady s naším můnem tady takhle. Do stínu bych zaparkoval. Jako. Ne, tady je to dobrý takhle. No tam musím. No, ono se to stejně ten stín bude měnit. Tak, máme konec šichty a tady krásně s východem slunce tady dáme hezky
N-ko. OK, vypínáme. Motor. OK, tak teď zvedneme ještě tohle. Tak a já myslím, že se s vámi rozloučíme, takže čau!